Podíváme se na formaci, která nese název Mary Poppins a postará se o ní celý trenérský tým. U stopičích startovní číslo 465 a na parketě choreografie s názvem Mary Poppins od taneční skupiny Dance Versity Hustopiče. Ještě si připravíme všechny rekvizity, tak aby to bylo perfektní. Vy sledujete finále arčo-boardových formací dětí. A toto jsou Dance Versity Hustopiče a jejich Mary Poppins. U Banksů se hledá paní k dvěma dětem na hlídání a čenečky zní džin. To jsem napsal já. Nemývá sklín, když bude se nám chuba líbit. Můžeme jí předem rádi slíbit, že dávat jí žáby do vodné budem a odmlouvat jí a zlobit den co den. To tichu slibují tví malí Jane a Michael Banksovi. Mary Poppins, vy jste kouzelnice. Jak jste k tomu přiměla? Když si dáš lžičku cukru, hořké poliká se líp. Jo, poliká se líp. Poliká se líp. Když si dáš lžičku cukru, hořké poliká se líp. A tak by to mělo být. A by to mělo být. Když si dáš lžičku cukru, hořké poliká se líp. Poliká se líp. Poliká se líp. Když si dáš lžičku cukru, hořké poliká se líp. A tak by to mělo být. Feračky, listek, expialidos. To není žádné slovo. Samozřejmě, že je to slovo. A pokud se nepletu, ukáže se, že je to velice užitečné slovo. Si řekni, já to
20.